Čeho se bát? Co by se nám tak mohlo stát? Může se ukázat, že můj návrh má pár chyb a za pár týdnů se ukáže, že se s Willem nenávidíme. Pak se ukáže, že Abigail je svok století a nesežene ani pětník a pak přijde velké tornádo, roztrhá to tu na cucky, zkrachujeme a šoupnou nás do basy. Ministerstvo zahraničí nás vyhostí, ale já je vyšplouchnu, v base chytnu zápal plic a umřu.